A rád bych vás přivítal na dnešním webináři, který se bude zabývat využitím 3D modelů ve výuce. Poprosím jenom ještě jedno potvrzení, že mě slyšíte dobře. Ano, slyším. Skvěle, moc děkuju. A napište mi do chatu, jak se dneska máte, případně čím se vám dnes podařilo natchnout své žáky a studenty. To mi moc udělá radost si tohle přečíst a myslím, že i dalším kolegům, učitelům, kteří jsou tu dneska s námi a kteří jsou, řekl bych, těmi hlavními návštěvníky dnešního webináře. Já vám moc děkuji za přízeň, jsem rád, že se nás tu dneska sešla celkem pěkná řádka. Jsem moc rád, že vidím celou řadu z vás, které jsme měli už možnost potkat na EduDays Days Alzi, ale zároveň ty z vás, kteří neměli možnost se tam ukázat, a tak věřím, že dnešní webinář bude třeba takové zajímavé doplnění nebo náhrada za to, že jste nemohli být že jste nemohli být spolu s námi v Ostravě, v Brně a dvakrát v Praze. Ti z vás, kteří měli možnost se s námi potkat na Alza Edu tak ví, že nebo měli možnost se účastnit našich seminářů, kde jsme ukazovali, jak používat virtuální realitu ve výuce a jaké jsou obecně možnosti využití virtuální reality. No a dneska, i protože to je takový webinářový mod, online mod, si ukážeme možná to, co mohou použít všichni z vás, ať už máte nebo nemáte zařízení pro virtuální realitu. Mým cílem dneska bylo možná přistát trošičku zpátky na zem a ukázat si možnosti, které máte s využitím 3D modulu, ať už používáte prostě interaktivní tabule nebo počítače s projektorem nebo e, laptop samozřejmě. A, a také, a to je velmi důležité, běžná studentská zařízení, to znamená tablety, mobily, případně samozřejmě e, Opět laptopy. Že mým cílem je vám poradit, jak s těmi 3D modely aktivizovat vaše žáky a motivovat je pro výuku. A jsem taky moc rád, že tady vidím ještě několik uh, uh, známých tváří. Uh, jsem rád, že uh, ti z vás, o kterých jsem vůbec nevěděl, že, že budete na Alze Edu Days. Uh, takže, že tu s námi dneska budete a já si ještě ověřím, že to dneska nahráváme, super, nahráváme a to proto, abyste se mohli k čemukoliv, co si tu dneska ukážeme, uh, vrátit, abyste si mohli některé ty typy tri, tri, triky Zopakovat a, a, a procvičit si je, protože dnes úplně každý z vás, kdo se dneska účastní, kdo se zaregistroval, tak od nás získává prodlouženou bezplatnou verzi aplikace Corinth pro výuku 3D modely. Takže jako výstup z tohoto webináře se můžete ode mě těšit nejenom na záznam, ale taky na ten bezplatný přístup do aplikace. Pojďme na to, co nás dneska čeká. První věc to bude nějaká taková úvodní půlhodinka. Si ukážeme nějaké základy využívání těch 3D modelů, ať už pro přípravu vašich hodin ať už sdílení 3D modelů do vašich virtuálních tříd, ale také pro vytváření nového obsahu se s vašimi žáky. Jak už jsem říkal, je, považujeme za hodně důležité vlastně ty žáky aktivizovat, motivovat je pro tu výuku a to je konec konců i to, co po vás chce Národní plán obnovy, kdy školy získávají prostředky na nákup zařízení, které slouží k tomu, aby je používali žáci, nebo zařízení a pomůce, které slouží k tomu, aby je používali žáci pro trénování a výuku těch digitálních dovedností. A my si právě dneska při tom vytváření nového obsahu budeme ukazovat, jak ti žáci mohou si procvičovat způsoby práce, prostě s prezentací, s 3D obsahem, vyhledávání informací. To jsou všechno ty věci, které po vás ty průřezové digitální kompetence, respektive ty revize RVP. Chtějí a, a které se od vás očekávají, abyste je zahrnuli vlastně do, výuky, do vaší výuky během těch myslím, že dvou let. A také tu budeme mít příklady z praxe. A já se moc těším, že na webináři můžeme zase po nějaké době přivítat paní Michálu Pulpánovou ze základní školy Vrchlabí na Městí Míru. A ta nám ukáže, jak Korint už roky využívá ona. A pro mě je vždycky inspirativní uh, vidět a slyšet, jak se vlastně její výuka uh, neustále rozvíjí a vyvíjí, tak aby mohla motivovat uh, své žáky uh, na základní škole právě s uh, 3D modely a s interaktivní výukou. Takže ještě jednou zdravím uh, paní Pulpánovou uh, tady online mezi námi. A samozřejmě naším cílem je, abyste se mohli na cokoliv zeptat ať už nás znáte nebo se potkáváme poprvé, jsme tu skutečně pro vás. Cílem je skončit do té jedné hodinky, snad se nám to podaří, je možný, že se tu zdržíme, pak když budete mít více otázek, nějakých 5-10 minut navíc, ale tam už skutečně podle vašeho zvážení, jestli se budete chtít zapojit do debaty nebo ne. Pak když budete mít jakékoliv otázky, webináři, klidně je pište rovnou do chatu já si je budu v průběhu dnešního webináře číst a budu se snažit na ně průběžně zodpovídat, pakliže na ně přijde řada nebo se k ním vrátím úplně, úplně na konci. Super, tak věřím, že to všechno dávalo smysl a pojďme na to jak už jsem říkal, tím hlavním cílem, proč jsme se dneska sešli, je pomoci vám aktivizovat, motivovat vaše žáky pro výuku. My se primárně v Korintu soustředíme na přírodní vědy a takhle jsme se když se cítili, když jsme chodili ještě do školy a trávili čas v lavicích. Co vyplývá z aktuálních výzkumů a průzkumů mezinárodních měř, srovnání PISA nebo TIMS je, že čeští žáci se učí se těší do školy ze všech zemí OECD nejméně a také mají problém vlastně ty znalosti, které se naučí ve škole použít v praxi. A já věřím, že to, co si dneska ukážeme, vám všem pomůže je pro ta náročná témata, hlavně v té politechnice přírodních vědách, trošku natchnout. A že vám pomůže prostě pro takovéhle výuky více motivovat. A jak už jsem říkal, také vám pomůže ten zábavný interaktivní obsah dát jim do rukou, protože že bavíme se hodně o tom, jak, jak je, nebo často slycháváme, jak efektivně může být vy, vy, vyučovat z tablety a jak je důležité vlastně ten obsah dát do rukou těm žákům, ale mnohdy není úplně jasné, jak byste to měli dělat. A opět mým cílem je dneska vám ukázat nějaké, eh, nějaké typy a triky, jak zdělat ten obsah z žáky. Tak jo, pojďme na to, co vlastně můžeme s těmi 3D modely všechno dělat a jak ta aplikace Corint vypadá. Tak, já si takhle přeskočím do dalšího okna s tou aplikací. Je tu řada z vás, kteří Corint um, Webovou aplikaci s 3D modely už znají, ale vidím tady celou řadu nováčků, takže berte to, prosím, i jako takový úvod do nějakých základních možností té, té aplikace. Úplně v kostce, Corinth nabízí více než 1500 interaktivních 3D modelů, simulací. A, a, scén a zážitků ve virtuální realitě a, nebo mikroskopických interaktivních takzvaných deep zoom snímků, a, které baví žáky, které motivují. A právě v těch předmětech, jak už jsem zmiňoval, přírodopisných a, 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 a polytechnických, to znamená, máme tu biologii člověka, zvířat, rostlin, a nějaký pravěk, možná pro ty mladší žáky, a fyziku a chemii, a v neživé přírodě hlavně geologii, respektive zeměpis. To říkám záměrně, protože byť tady máme tu geologii, tak my se soustředíme především na druhý stupeň základních škol. Máme mezi zákaznickými školy celou řadu gymnází, hlavně těch víceletých, ale i těch vyšších. Máme e, vlastně mezi školami, ať už v Česku nebo po celé Evropě, a také řadu středních škol, a, které používají tu látku hlavně pro ten, pro ten základ. A, takže je tu a, a celá řada obsahu, který použijete právě na druhém stupni, střed, a, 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 tak středních školách, hlavně gymnázích. Nicméně i mezi vámi vidím celou řadu z vás, kteří učí na prvním stupni, a tam se dá ten náš obsah použít taky. Myslím si, že ukážu pár příkladů zhruba z, z každého toho stupně. Tak, co všechno v kodentu teda najdeme? Pojďme si ukázat pár takových základních příkladů těch 3D modelů a, a já už na nich i ukážu, a, jak jsem říkal, co všechno s nimi můžeme dělat. Ukážeme si třeba některý z těch modelů, který ve webové aplikaci přibyli poměrně nedávno. Třeba tady máme zemětřesení a tsunami. Jde o takový animovaný 3D model, který já teďka ovládám vlastně dotykem, takhle ručičkou, ale můžu samozřejmě, jak vidíte, jim interagovat také kurzorem myši nebo touchpadu. Na každém modelu já si vždycky můžu znázornit Nějakou danou část toho modelu, respektive simulace, a, a můžu si vždycky zvýraznit vlastně tu věc a, v kontextu. Co je skvělé, je, že oproti běžným učebnicím nebo videím, prostě já tím modelem můžu otáčet a, dle libosti, abych s ním, a teď to je důležité, mohl dál pracovat při vytváření dalších vlastních příprav a dalších materiálů. A, tím je třeba focení jednotlivých snímků obrazovky, takže já každý model, který tady mám, si můžu vyfotit. Teď si třeba i vypnu tu animaci Tak a vyfotím si ho tak, abych si ho později vložil do svých vlastních příprav. Jo, vyfotím si zemětřesné e, vlny, vyfotím si epicentrum, vyfotím si, no, vyfotím si i hypocentrum, možná zase v další fázi, a myslím, že to možná teďka ještě tsunami, když to tady po tolik není vidět, celou na tomhle obrázku. A Dejme tomu. Trošku si to posunu. Tak tady je to, co nám je hezky vidět. Šup, pardon, takhle, jo, tady se, tady se takhle chci vyfotit vyvodím tady, tady vlastně tsunami, který se řídí na to město. Známe z posledních, nevím, 10-15 let, jeden, dva takový neměli příklady. A tímhle tím 3D modelem se hezky žákům dá demonstrovat, jak prostě to tsunami vzniká. Tak. A takhle s tím můžete pracovat vy, učitelé, a ty modely si potom exportovat do vašeho PowerPointu, a automaticky si je vložit na svůj disk Google, takže když tohle zatrhnu, tak se vám automaticky budu nahrávat na Google, můžete ty, si ty snímky stáhnout na svůj disk a potom s nimi dál pracovat, ale hlavně to je můžu vlastně vložit do svých vlastních existujících příprav ve Wordu, PowerPointu nebo OneNote. Já vám za moment ukážu jak, ale ještě si ukážeme pár dalších příkladů interaktivního obsahu Abych, abych vám trošičku pomohl pochopit, jak vlastně ta aplikace vypadá, co s ní můžete dělat. Tak, další příklad. Omlouvám se těm, kteří už tu aplikaci celkem důvěrně znají. Pár, jak jsem říkal, pár vás tady je, ale těm z vás, kteří jsou noví, je vás tady pořád většina, uh, ukážu, jak vypadají třeba mikroskopické rýbzum snímky, tady třeba semeno smrku. Takhle žákům hezky můžeme ukázat věci, uh, které jsou pod vrstvou toho, co běžně vidí, respektive poskytujeme jim takovou lupu nebo dokonce mikroskop, aby se mohli dostat až na hranici mikrometrů. A na tom si zase krásně můžete ukázat, jak vzniká život a, a jak fungují jevy prostě takzvaně pod pokličkou a popularizovat vlastně taková jako zajímavá vědecká témata. Tohle to bylo mikroskopické zoom snímky a pak si tady ukážeme taky příklad VR nebo virtuálních zážitků, což jsou takzvaná 360 stupňová videa. Pro ty z vás, kteří nás znají už další dobu, ale třeba už nějakou dobu nás na žádném semináři fyzicky nepotkali nebo nechodí na naše webináře, tak tohle možná bude novinka. Jo, jde o videa, které by můžu volně otáčet. A vy to teďka asi nesly, neslyšíte, ale je tu i výklad, jo. Takže tady je prostě nějaké video, kterého si nasadíte buď v brýle na, na, hlavu, a nebo uh, můžete tenhle, ten, obsah prostě používat v mobilech, žáci můžou, studenti můžou na, na svých mobilech, a nebo popříte je to video, který vlastně tam příklad, a tam, žáci se můžu rozhlížet kolem sebe, a prostě vlastně nasávat nové znalosti. Takže třeba příklad pro použití s virtuální realitou je právě, jako právě tahle ta videa, kde se prostě úplně vlastně nová místa, jiná místa v čase nebo, nebo v prostoru. A už je jedno, jestli vlastně ty VR blíže máte, nebo to je úplně věčné zařízení, prostě jako tablety nebo, nebo uh, počítače. Tak, co je zase novinka pro některé z vás, je možnost 3D tisku. 3D tisk, uh, tady máme u nějakých 50 modelů. Ti z vás, kteří třeba ví, že uh, máte 3D tiskárnu na vaší škole, ale nevíte zatím moc, jak ji využít, tak jsou tady prostě modely, které najdete v naší aplikaci. A v podstatě ve formě 3D modelu, ale tady jsou zároveň modely uh, v podobě 3D tisku. Když kliknete tady na poznámky, tak tady je info ke stažení. Um, ti z vás, kteří uh, si pro, o tuto funkci aktivně nezažádali, dejte nám vědět, klidně uh, odpověste na e-mail uh, v, uh, v mé pozvánce na webinář, a respektive uh, v mém e-mailu s přístupem k webináři. A já vám ten 3D tisk můžu na zkušenou poskytnout. Je to služba, kterou běžně poskytujeme našim předplatitelům, protože Korin se dá předplatit, a o tom si povíme něco na konci webináře, anebo si je můžete koupit jako jednorázovou licenci um, a jednorázově tak, že je vázaná na zařízení. To znamená, aplikace, která se instaluje, je, funguje také offline. A jde o jednorázový nákup. Takže vlastně tady ta funkce je specificky dostupná našim předplatitelům nebo stálým zákazníkům a v běžné bezplatné verzi k dispozici není. Ti z vás, kteří to už zkusili, si se do Korintu zaregistrovat, protože, jak vidíte, jde o webovou aplikaci, takže funguje na základě účtu, tak ji tam právě nevidíte. Takže pokud byste to chtěli ochutnat, ten 3D tisk. Dejte vědět, můžu vám poskytnout taky dočasný přístup k těmto modelům. Pak je tam celá řada interaktivních videí a, a takových simulací, ale já už bych to nechal na každém z vás, abyste si ten obsah prohlédli a, a podívali se, co všechno tam je. A vrátím se tedy k tomu, jak ty 3D, 3D modely můžete využít. Tak, já teďka se vrátím do své prezentace. A ukážu vám jeden takový vzorový slide, který prostě by mohl použít ve své výuce kdokoliv z vás. Ti, kteří uh, už mě někde viděli prezentovat, nebo navštívili Alza EduDays, tak možná tenhle ten slide znáte. Je to takový můj oblíbený příklad a z nedávné doby. Máme tady prostě dva modely, které znázorní různé respirační choroby, respektive viry. Je tu model koronaviru a je tu model chřipky. Ti z vás, kdo uh, znají, jak fungují QR -kody, mohou ty QR -kody načíst a Uh, mohou teďka úplně během jednoho kliku a pár vteřin si ty 3D modely otevřít přímo na svém zařízení. Takže zkuste to, jestli máte mobily u sebe a máte čtečku QR kódů, načtěte si některý z těch QR kódů a otevřete si ho. Napište potom ostatním, jestli se vám podařilo, nebo napište mi do četu, jestli se vám podařilo je otevřít. A co já chci ukázat je, že já jsem vlastně si zároveň, kromě toho, že jsem k těm obrázkům těch 3D modelů tady přidal ty QR kódy, takže mý žáci si ty 3D modely mohou otevřít na svých zařízeních, tak já zároveň mohu otevřít ve 3D takhle během mé vlastní prezentace. Takže já si takhle kliknu na ten obrázek s koronavirem a otevírám ho během několik sekund takhle ve 3D. Je to jeden z nejoblíbenějších učitelských nástrojů, protože vy nemusíte prostě používat pouze nějakou 3D aplikaci a měnit způsob, jak učíte, ale můžete naopak se opřít už o ty materiály, které vy ve co máte a obohatit je právě o tu interaktivní, o tu interaktivní 3D zobrazení. Jo? Jak jsem něco takového udělal? To vám hned ukážu. Já tady mám takový jednoduchý doplněk, Vrátím se zpátky ke své prezentaci. Ten se jmenuje Corinth nebo Lifelike Screenshots, podle toho, jestli používám webovou nebo desktopovou verzi aplikace. V tomto případě jsem použil teda Lifelike Screenshots. A, a tam jsem si vyfotil různé obrázky, včetně toho, co jsem ukazoval předtím, um, to znamená, Um, simulace, jak vzniká tsunami vlastně uh, a, a epicentrum zemětřesení. Když já takhle ty 3D modely uh, fotím a mám propojený pomocí tohoto doplňku Office 365 a zároveň aplikaci Corinth, tak já si takhle můžu každý 3D model, třeba teďka ten celý model, tak vyfotit a tuhle tu galerii těch fotek propojit s tím ofisem. Jakmile si pomocí tohoto toho doplňku a ty aplikace jednou už propojím, tak už zůstávají propojené a já si cokoliv si vyfotím v aplikaci, teď jsem schválně ten doplník zavřel a znovu ho otvírám, tak si k tomu můžu dostat. Takže tímhle tím způsobem, když na to kliknu a vložím to takhle do své prezentace, jenom rychlá ukázka, tak já tam takhle ten 3D model hezky můžu vložit. A když to tím způsobem udělám, nechci, tak vlastně každý ten, ten, model, když přejdu do prezentačního módu, je interaktivní. Takže klikám na obrázek, otvírám ve 3D. Takže tohle je pomůcka pro vás, učitele, Tak můžete své hodiny udělat mnohem zábavnější a interaktivnější tím, že si vlastně do prezentací vložíte 3D modely. Tak jako tady v tomto případě model chřipky nebo model koronaviru, ale zároveň můžete úplně jednoduše vaše žáky ty modely nechat otevřít svými, svými, na svých tabletech a na svých mobilech. Jo? Protože tyhle typy zařízení mají většinou kameru, a tou kamerou vy právě fotíte nebo snímáte ty QR kódy. Co ale dělat, jestliže používáte třeba na nějakou interaktivní výuku třeba běžnou počítačovou učebnu a, a máte tam pevné počítače, a, které prostě nedisponují tou kamerou a nebo a, které a, a, a nebo když máte prostě žáky, který nedisponují prostě ve škole dobrým připojením k internetu a, a nemají možnost využít třeba svoje mobily. Jo, což je podle mě skvělý jako způsob použití, když můžete zapojit zařízení svých vlastních žáků, neboli b -O -Y -D, bring your own device, přinesli si své zařízení. A, tak když tohleto možnost nemají, tak je to celkem škoda, ale jsou tu samozřejmě další možnosti, jak tu aplikaci využívat. Takže, jak něco takového těm žákům můžu nazdílet bez možnosti nazdílet ten QR -ko. Tak každý ten 3D model má tady dole celou řadu různých dalších funkcí. Kromě poznámek, vy si můžete přečíst o tom daném modelu, a stejně tak mohou zase vaši žáci, pomocí těch 3D modelů takhle hezky studovat tu látku samostatně ve svém vlastním čase na základě úkolů, které jim dáte, tak můžete ty modely takhle hezky sdílet. Tak a já tady mám dvě možnosti sdílení, buď sdílení s žáky, které jsou které jsou, kteří jsou registrovaní do Korintu anebo kteří uh, registrovaní zatím nejsou, nebo nejste si jistí, uh, nebo ne všichni žáci prostě ten přístup mají, nebo nejste si jistí, které třídě byly ty 3D modely zpřístupněny, protože my nabízíme licenci na celou školu, na nějaké množství zařízení a, a ne všechny třídy k tomu mývají přístup, tak vytvoříme přístup pro studenty. Tady s nimi takhle můžete jednoduše nazdíjet ten QR kód. Takže on se vám automaticky generuje krátkodobý přístup pro studenty, kdy když ty žáci, mu studenti načtou ten QR kód, tak mohou ten model okamžitě otevřít. Ale co když tu kameru nemají? Co když nemohou... A použít tu čtečku pro QR kody, tak mohou využít tenhle ten. Tak můžete využít ten způsob, že vy znova kliknete na ten přístup pro studenty, že znova sdílet, vytvořit přístup pro studenty, případně mám ten přístup rovnou tady. A tady vy těm žákům ukážete tenhle ten kód, jo? Nemusí číst, buď, buď čtou tenhle ten QR kód, nebo jim ukážete tenhle ten kód. A oni sami si otevřou tuhle stránku onlinecorin 3 dcom a ten uh, kód, který vím, tam sdílíte na té tabuli. Vy zůstáváte pořád tady a necháte je si to tam přepsat. A žáci jsou ten, kdo si ten kód přepisuje. To znamená... No. Tohle tam nechci teďka. Jo, tady. E, 2x7vib, 2x7vib, jo, žáci ten kód celou dobu vidí, protože oni mají otevřenou tu obrazovku. E, oni mají otevřenou, e, oni mají otevřenou tu stránku online onlinecoding3d.com lomeno student a vy s nimi sdílíte e, proto tu stránku a tenhle ten kód a oni se ho tam přepíšou a znova otvírají ten model chřipky, a, aby si ho mohli sami prohlídnout. Tohle to je skvělý způsob a, pro využití s virtuální realitou. A já teďka ukážu takový pracovní list. VR aktivita. Jo, VR aktivita. Předov. Tak, školení v Předově. nevím, jestli někdo z vás tam byl, ale tady je to taková rychlá příprava ve Wordu a několika aktivitami. Nemá smysl teď jít úplně do detailů, jo, a, ale já tam žákům dávám takové ve Wordové tištěné přípravy, kterou pro ně vytisknu instrukce. Vydej se na mezinárodní vysmírnou stanici, nasaď si brýle a navštiv stránku online 3 dcom lomeno student, což, je, což už v těch brýlích mají uložený. A tam zadej tenhle ten kód, který já v té aplikaci takhle jednoduše můžu generovat přes ten přístup pro studenty. A potom tenhle ten zážitek nebo ten 3D model otvírají na svých brýlích. Takže vy můžete úplně hezky propojovat způsob, jak pracujete na svém počítači. Já jsem teď na svém počítači, nemám na hlavě brýle ve virtuální realitě. Vytvořím si přípravu pro žáky pomocí aplikace Corint a pomocí takhle doplňku, který propojuje Corint a Word nebo PowerPoint. Prostřednictvím, který si to můžu takhle hezky kládat ty interaktivní obrázky anebo ty QR kódy, ale zároveň jim tam takhle můžu manuálně přepsat ten kód, je už prostřednictvím, oni se rychle na vlastně několik kliknutí na těch brýlích pro virtuální realitu dostanou do daného zážitku nebo do daného 3D modelu. A to proto, že většinou těch brýlí neumí číst QR kódy, takže je třeba to tam přepsat manuálně. No a pokud byste chtěli tenhle QR kód potom přidat do své přípravy, tak jako jsem to udělal já, tak se ho přidáte jednoduše do galerie. A v té galerii ho potom najdete. Jo, tady je ta sekce vyfotit, ve které jste viděli, jak jsem fotil ty obrázky. Jo, každý 3D model můžu vyfotit z libovolného úhlu. Jak jste viděli, vyfotil jsem si tsunami, vyfotil jsem si koronavirus a vyfotil jsem si také ten QR kód, který teďka třeba v přípravě 3, v VR aktivitě 3, a můžu a, a takhle tím žákům jednoduše nazdílet, proskoumej a, virus chřipky. A zase pomocí toho, toho propojení, tam takhle jednoduše umístím ten QR kód. Tak chřipka, já si ho trošku změním, respektive zmenším, abych s ním mohl posouvat. No a můžu si tam samozřejmě buď dát QR kód, anebo si tam můžu uložit ty obrázky. Tady v tomto případu tam mám ten koronavirus. Tak, uložím si přesto ten QR kód a pak si to můžu hezky vytisknout. Jo. Vždycky se mi tam kopírují i ty části a ty názvy těch modelů, tak je na mě, jestli je tam chci nebo nechci. A teď mám interaktivní materiál, který buď můžu žákům nazdílet rovnou tak, jak je, oni po kliknutí na ten virus, na ten 3D model ho otevřou, anebo ho mohou naskenovat svými zařízeními, tablety nebo mobily, pak když jim třeba takovou přípravu chcete vytisknout a prostě používáte tištěné materiály. Takže tohle je práce s QR kódy, tohle je práce s doplňkem Corinth a Lifelike Screenshots, který propojuje galerii a to, co vyfotíte v té aplikaci s tím, co můžete použít ve vašich PowerPointech a Wordech, jo. Takže ještě jednou můžete ten Quorint využít už v přípravách, které máte a udělat je víc interaktivní. Tak to je teda jeden způsob, jak vy můžete dělat svoje hodiny, jak se můžete připravovat na hodinu s 3D modely. Pak tady máme ale celou řadu dalších možností, já si tady zavřu tyhle ty Tyhle nové karty, co jsem si otevřel, a dejme tomu, že bych chtěl uh, sdílet, když už třeba je řeč o těch koronavirech a. Uh, hmm, třeba živočišnou buňku. Chci sdílet model živočišné buňky do své virtuální třídy. Jo, takže ukázali jsme si, jak přidávat ty 3D model do vašich příprav. Teď si ukážeme, jak je jednoduše sdílet vašim e, studentům. A my jsme si už ukázali je to sdílení pomocí těch QR kódů, ale teď si chceme ukázat právě tu virtuální třídu. Řada z vás používá Microsoft Teams, řada z vás používá Google Classroom, respektive učebnu Google. Řekl bych, že ty Teamsy si používá většina z vás. Klidně mi napište do chatu, jestli používáte něco úplně jiného. A já vlastně kliknu takhle na ty Teamsy. Dostanu možnost, pokud uh, nejsem přihlášen, přihlásit se do svého Office účtu. Pokud už jsem přihlášen, tak jenom zadám, do které ze svých tříd chci ten uh, model přidat. Nejme tomu, že chci biologii devátou třídu. Tak jo, musíte už mít hotovou třídu, vytvořenou třídu a do ní ten model přidáváte. A já tady chci, aby proskoumali živočišnou buňku a specificky odpověz na otázky, jak se živí, vyrábí energii, jak se živí je taková divná formulace, dobře, jak se vyrábí energii. se liší od rostliné, jo, vložím to tam a teď se můžu rovnou, buď to můžu zavřít a, a pokračovat dál v přípravě pro 3D modelů, anebo přejdu do těch Teamsů, tady, zvětším, už ten obsah máme, jo, prostku, <laughs> prostku, ale živočišnou buňku. A to je pěkný. Já jsem psal to, co jsem říkal. A, a zní to jako, kdybych se čerstvě přesčoval do České republiky a intenzivně se učil čtyři roky, možná pět let češtinu. Tak, tak, náročný jazyk máme. Tak a tady můžou vaši žáci kliknout hezky na ten model. Pokud jsem sdílel uh, studentský přístup, nemusí mít účty, otevřou to automaticky ale je tam omezená doba trvanlivosti toho přístupu, dva týdny. Pokud jste s nimi sdíleli vlastně to sdílení vyžadující přihlášení k účtu, jo, a vidíte, že ty možnosti mám tady u obou, případů, u obou u obou těch pomůcek, tak vlastně ten odkaz je neomezený, bude tam pořád, a že si se k něm můžou opětovně vracet. Jo. Takže ještě jednou... Tady ten model mám, tady mám nějaký další modely, Vysvětli porovný popiš, jo. Tady je, tady je hře kůží, tak když na ně kliknu, tak už ten kód není platný, protože jsem vygeneroval jen ten dočasný kód, ale ten náhle tam pořád ještě mám. Ale vidíte, že já jsem se tady do své, do své třídy, ať už v češtině nebo v angličtině, a přidal celou řadu různých obrázků, který jsem použil v té výuce. Pokud už to není náhled, většinou to znamená, že ten kód už vypršel. A fakt skutečně jenom záleží, jestli a mají vaši žáci přístup do aplikace, jestli jsou registrovaní, pak můžu volit tady tu první možnost, ale pokud prostě si nejsem jistý nebo mý žáci nemají sami přístup do aplikace, tak ho vytvořím pro ně, a poskytnu jim ho, takže oni tu aplikaci, respektive ty 3D modely, mohou používat taky. Takže to jsou možnosti sdílení z to jsou možnosti vytváření vlastních příprav, a, ať už prezentací nebo pracovních aktivit, a, a zanedlouho se podíváme i do toho, jak můžete využít ty modely ve virtuální realitě. Já jsem dal jeden příklad, jak můžete vytvářet přípravy, ale jelikož tady mám brýle, tak vám to zkusím ukázat rovnou live, to, co tam můžete vidět. A ještě než to udělám, tak vám ukážu takový příklad právě té tištěné přípravy uh, s tím QR kódem. A to tak, že si nazdílím obrazovku tady na svém, uh, na svém mobilu a ukážu vám to, co vlastně, jak to vypadá u toho studenta. Jo? Takže sdílet obrazovku vysílání z mého mobilu. Tak teď vidíte to, co byste měli vidět, to, co ukazuju na svém mobilu. Tak teď si zapínám fotoaparát, který umí číst tady tu moji tištěnou přípravu. Už to tam vidím, že i vy to vidíte. Je to sice v angličtině, jsou to přípravy vlastně pro, pro americké školy na základě eh, eh, baratelské výuky ale to nevadí. Jo, tady mám prostě takový e, pracovní list, který jsem si sám vytvořil. Je možná trošku pěknější, strávil jsem, na to nějaký, jsem na tom nějaký čas, ale může to klidně vypadat jako ta Wordová příprava, kterou jsem ukazoval před chvílí. A mám tady jako kdyby vysvětlit, jak funguje lidské ucho. Tak jak vidíte, tak já vlastně, pokud mám v, ve svém mobilu tu čtečku, iPhony to mají automaticky, což je ten případ v Androidu, někdy si to musíte dvěma kliknutími doinstalovat, někdy to tam máte už automaticky, nabízí mi to otevření odkazu v Safari, otvírám, pár sekund a 3D model se mi otvírá na mém e, mobilu. Jo, takže pokud váháte, jak používat e, mobilní zařízení v rukou vašich žáků, jestli pustit ty mobily do té výuky nebo ne, tak my říkáme ano, a samozřejmě smysluplně. Pokud jste ten smysl doteď postrádali, tak tady, tady je. Říkám, že v tomhle případu je obraz trošičku pozadu oproti zvuku. Když už jde o přenos zvuku v lidském uchu, že ho víme, že zvuk se přenáší pomalej než obraz. A to trošku žertuju. Tak a tady už mám ten 3D model, ten o animaci přenosu zvuku v lidském uchu. A na mobilu je to vlastně optimalizované pro mobily, takže buď si můžu zobrazit takhle celý model, nebo si můžu zobrazit i různé jednotlivé části. Ubínek. Tady je. Kovadlinka. Takhle malinká. A tak dál jo, takže takhle jednoduše vy můžete jo pomocí eh, pomocí eh, telefon tak pomocí mobilu Vašich, vašich žáků, nebo prostě pomocí tabletu. tady to ukazuji ještě jednou, takhle jednoduše je nechat načítat ty QR kódy a vlastně propojovat e, běžný způsob, jak jste zvyklí učit, kde rozdáváte pracovní listy svým žákům a, s a, vlastně s těmi 3D modely. Tak já si zruším sdílení tady ze svého mobilu a vracím se k vám zpátky tady na tuhle obrazovku. A pokusím se vám ukázat teda ještě několik takových jednoduchých případů, a to e, rozšířenou a virtuální realitu. Jo, jak jsem říkal, ti z vás, kteří byli na Alza Edu Days, tak ti viděli trošičku víc v detailu, jak, e, e, jak se ta virtuální realita dá používat. Já si tady zvolím nějaký další model, dejme tomu koloběh vody. E, rozšířené, rozšířená realita propojuje to, to, co vidíme kolem sebe s nějakým digitálním obsahem. Takže já si, tak a vy teďka ještě nevidíte, já si znova zapnu kameru, respektive sdílení. Tak, teď už vidíte znovu tu mou novou kameru. A já si tady zapnu ten 3D model v rozšířené realitě, takzvané AR. Část vás o tom asi slyšela. A ne v podobě Pokémon Go, kdy se prostě na základě lokaci, ve které se nacházím, spouští různé interaktivní rvačky nebo scény. A v tomto případě AR funguje tak, že snímá to, co vidí vaše kamera, a přesto promítá ten 3D model. To je teďka můj případ. Jo, A tohle je skvělý nástroj zase, jak po, po posilování těch digitálních dovedností vašich žáků, protože vy je můžete nechat vytvářet zase nové fotky a vkládat do svých jako studentských projektů a příprav, ale taky eh, jak nahrávat videa, ve kterých vysvětlí, jak dané věci fungují. Asi většina z nás ví, že když necháme ty věci žáky dělat vlastníma rukama, tak se naučí líp, než kdyby si je pouze memorovali. A tímhle tím způsobem, že necháte vytvořit videa, ve kterých vysvětlí, jak daná věc funguje, tak e, respektive je třeba rozdělíte do skupin a necháte si to vysvětlovat navzájem a e, vlastně sdílet si výsledky svého zkoumání a používání těch 3D modelů. Tak e, to, co si vlastně musí předat, zůstane v jejich hlavách mnohem déle a vlastně i ta manuální práce s těmi 3D modely pomáhá si tu látku mnohem lépe zažít. To asi potvrdí paní Pulpánova, které za malý moment předám slovo. A teď tohle ta virtuální realita, pardon, rozšířená realita. A když si teďka randám brýle, Pro virtuální realitu, tohle to zrovna jsou Oculus Quest 2. A teď si to jenom zrestartuju, že nějakou dobu leželi u mě na stole. Tak dostanu se dovnitř, nazdílím si obraz toho, co tam vidím, takže malý moment, dám vysílat na svůj počítač. Teď se mi streamuje obraz z těch brýlí do mého počítače a jsem tam. Teď vidíte to, co vidím v těch brýlích. Tak, myslím, že jsem to i zvětšil. Super. Tak, a teď vidíte to, co jsem vám doteď ukazoval na svém počítači. Jo, je to koloběh vody, je to stejný model, je to ta sama aplikace pod tím samým účtem, akorát otevřená na těch brýlích. A vidíte, že teď už tam nemám rozšířenou realitu, ale virtuální realitu, protože mám na hlavě brýle a když na to kliknu, tak otvírám ten 3D model ve VR. No a co je skvělé na tom VR, je, že se můžu na ty věci dívat v mnohem větším detailu, můžu si je prostě prohlížet mnohem blíž a zároveň tak s výrazním déšť, super. A zároveň ten model v podstatě proskoumává tak, že do něj strčím hlavu a můžu ho i sám obcházet. To znamená, tady už nedochází k interakci nebo použití 3D modelu na obrazovce vašeho počítače, že to pořád vidíte jako ve dvou dimenzích, i když tím modelem můžete otáčet, ale teď kolem toho modelu už můžete i chodit, pohybovat se kolem něj, jako kdyby to byla nějaká simulace odehrávající se přímo před vámi. Jo? A takhle stejně funguje zase celý ten korint, kompletně ta aplikace z 15, z ty 3D modely, jo, tady vidíte v podstatě to, to, to co už jsme si ukazovali při průletu tu aplikací, jo, já si používám znova internetový prohlížeč na těchto těch brýlích, jsem pod svým účtem a, a prohlížím si ten obsah prostě specificky ve vr -ku. a ještě vám ukážu jednu věc a to jsou ty zážitky, vy jste viděli prostě ten vesmírný průzkum s tím, myslím, že Hubbleovým teleskopem, který jsem vám ukazoval. A teď vám ukážu v podstatě, jak to vypadá na těch brýlích, když se chci rozhlednout kolem sebe. Na chvíli počkám ještě, než mi ten model načte. tohle je asi největší, nejobjemnější obsah v celém tom korintu. Jo. Vidím tady to, co už jsem vám jednou ukazoval ale v té virtuální realitě se skutečně můžu rozhlížet kolem sebe, jako kdybych byl na oběhu Saturnu. Jo, a tady mám výklad sondy Cassini jmenovým hláskem od mého kolegy. A žáci se takhle můžou ponořit na úplně jiné místo, na jiném světě doslova, v jiném, v jiném prostoru a studovat takhle o náročných běžně nepřístupných tématech, jo. Tak, to byl úplně super rychlá ukázka té virtuální reality, jak to může taky vypadat a jak ten náš obsah vypadá v tom vr -ku. A jo, teď jsem zpátky na svém počítači, mám tam zase koloběh vody a můžu takhle hezky tu výuku kombinovat. Někde prostě můžu vytvářet pracovní listy s těmi 3D obsahy, 3D modely, můžu prostě si ty 3D modely vkládat do svých vlastních prezentací, do Teamsu, do Google Classroom a taky si je zobrazit přímo ve virtuální realitě. Já se tady na chviličku odmlčím a, a předám slovo teďka kolegyni Michaele Pulpánové, která, a, která, doufám, že tu je stále s námi, aby nám ukázala, já už vás vidím, aby nám ukázala, jak s Korintem učí ona, a, jakou s Korintem ona má zkušenost, a, Stačí nám, paní Pulpánová, nějaká rychlejší ukázka, jak jsme se bavili, okolo deseti minut. A, a um, ukážeme si, jak paní Pulpánová vlastně sdílí ten uh, 3D obsah se svými žáky, jak uh, používá ty 3D modely právě třeba při vytváření vlastních kvízů, jo, se kterými procvičují žáci vlastně to učivo, nebo jak ve třídě dělají třeba unikovku pomocí těch QR kódů. Nechám to na vás, ukažte nám, co budete chtít a my budeme teďka bedlivě sledovat. Takže ještě jednou vás zdravím a předávám slovo. Dobrý den, děkuji za slovo. Tak já se v rychlosti představím. Moje jméno je Michála Pulpánová. Učím na základní škole náměstí Míru ve Vrchlebí. Uh, Moje aprobace je tělesná výchova biologie a ještě učím zeměpis hlavně v šestých třídách. Takže spoustu těch modelů, které tady pan Bukáček ukazoval, tak jsem měla připravený, že vám ukážu, ale už to teda jsem přehodnotila a ukážu něco jiného. Jinak s Korintem mám zkušenosti už vlastně čtvrtým rokem. Ze začátku jsem pracovala s tou offline verzí a vlastně díky Korona jsme se posunuli do té online verze a vlastně využívám obě dvě podle potřeby, jak se mi to hodí. To vlastně mm... Tak jakoby největší bonus vidím v tom, že vlastně můžu já všechno vlastně dávat do svých už hotových prezentací. Ty obrázky, vy všichni víte, že když učíme, tak když tvoříme prezentaci, nějaký pracovní list nebo test, tak vždycky nejvíc času já strávím tím najít nějaký obrázek, který byl, byl pro ty děti nějakým způsobem srozumitelný a ukazoval zrovna to, co já jim na tom vysvětluju. Takže ty obrázky mně se právě i líbí, že jsou jakoby aktivní, což zaujme takové ty žáky, kteří třeba k tomu nemají úplně vztah a ty děti, kteří naopak ten vztah mají, tak jakoby ještě víc to nějakým způsobem podnítí k tomu jejich jakoby zájmu. Výhodou toho je, že ty obrázky si opravdu můžou přizpůsobit tomu, jak já to potřebuju, takže když bych potřeboval tady mandelinku v letu, tak si ji tady nastavím a jak ukázal pan Bukáček, tady přes to tlačítko fotka si uděláme Já nejčastěji dělám tedy snímky bez pozadí, které potom mohu vkládat právě, buď to si je stáhnu do počítače, anebo když si to propojíte přes ten office, přes ten doplněk, vlastně jednoduše tak potom. Oh, a, ah, pardon, tadyhle nějak, teď se k tomu nemůžu dostat. E, vlastně si to můžu vložit do těch prezentací, kde vlastně jednoduše to je, přes jedno-dvě kliknutí si vložím a tam už potom s tím obrázkem pracuju. Tadyhle, když mám vložený ten doplněk, tak vlastně tady pod třemi tečkami, tady ne, tak tady vložení pod třemi tečkami. Vlastně v těch doplňcích, když to tam máme, tak jenom si to takhle nevím, protože to tam teďko není potom vložím a vlastně ten doplněk se tady otevře a já si vlastně tam vložím všechny ty obrázky, které, které potřebují. Tak já si to tady takhle schodím ještě. A vidíte, že tady bychom teď měli vidět, že vlastně ten obrázek, co jsem si vyfotila, tu mandelinku, tak přes klasické Ctrl V se to vloží a vlastně si to vložím a pak už s tím obrázkem pracuju, tak jak tady ukazoval pan Bokáček, můžu se ho zvětšit, zmenšit a právě výhodou je, že vlastně si to můžu vkládat do těch hotových prezentací, které, které už mám, že nemusím jakoby nic zlouhavě předělávat. Další výhodou těch obrázků je, že vlastně se tam na, můžeme podívat i s čím třeba, co by jsme našli, nějakou další souvislost, takže Tadyhle přes související, to je tadyhle. Vlastně můžeme si pak ještě třeba porovnat obrázek mravence, včely, můžeme začít hledat nějaké rozdíly nebo něco, co je spojuje. Hodně se to dá využít v nějakých skupinových pracech, že každá skupinka má jiný obrázek a pak dohromady si to nějak jakoby na konci hodiny třeba porovnají a zjišťují, předají si takové ty informace co zjistili, v čem se shodují a v čem se liší. Další taková výhoda, kterou teď v poslední době u nás ve škole docela uplatňuje, je tato dvojazyčná verze. My tady má, my máme ve škole hodně zahraničních dobrovolníků, teď tam máme nějaké z Anglie, z Kanady přiletí nějaký pán, takže když jdou se mnou do hodiny, tak vlastně já si tam můžu nastavit dvojazyčnou verzi, připojím si k češtině třeba angličtinu a potom ten dobrovolník vlastně vidí, nebo ten dotyčný to tady má i ve svém jazyce, takže pak můžeme s dětmi se bavit, jestli jakoby krovky jsou opravdu to, co tady je napsané, nebo jestli on to pod tím pojmem taky zná, takže to je teď taková novinka, kterou se mi povedlo, nebo daří nějakým způsobem používat. Další, co mám jakoby ráda, jsou obrázky, které mají ty pohyby a které právě pomáhají k pochopení různých procesů a cyklů. Pan, uči, pan učitel, pan Lukáček tady ukazoval to zemětřesení. Myslím si, že hlavně u těch menších dětí uh, jsou tyhle ty uh, modely jakoby hodně, uh, jim to pomáhá pochopit tu problematiku. Takže my třeba teď se sedmáky děláme a začínáme botaniku, jsme začali. Takže jsme si tam bavili, co je to fotosyntéza. Já většinou nejdřív chci, aby oni se vyjádřili k tomu, co vědí, co znají, dají si nějaký pojmy a potom si to třeba díky tomu modelu můžeme nějakým způsobem ověřit. Takže oni prostě vědí, že tam je nějaký oxid uhličitý, že je potřeba přijmout vodu. Většinou vědí, že kyslík, ale pak nějakým způsobem chvilku trvá, než třeba přijdou na to, proč vlastně to potřebuje, že ještě třeba musí být sluneční záření. No a pak přijdou na to, že tam je nějaký cukr, to je vlastně to, proč to ta rostlina dělá, ne? Že aby my jsme měli kyslík. Takže uh, snažím se ty děti vést k tomu, aby přemýšleli nad tím obrázkem a snažili se vymyslet nějaký ten postup nebo tu cestu, co jim ten obrázek ukazuje. <coughs> Myslím si, že i dobré obrázky jsou právě tadyhle na ten zeměpis. Jako když, třeba, když jsme třeba dělali na podzim tadyhle vesmír, tak... Pro mě jako třeba pro ženu je to jakoby těžko vysvětlitelný nějaký třeba tadyhle zapnění slunce a zase, když využiju model, ukážeme si postavení, dá se to přiblížit ten obrázek, dá se prostě otočit, nastavit tak, jak člověk potřebuje nebo nejlíp, jak to ty děti chtějí vidět. Dost často je zvuk tabuly, aby si s těmi obrázky po pohýbali, nastavili si to sami, jak potřebují, tak to mě jakoby ulehčuje tedy práci s těmi, s těmi dětmi a myslím si, že i líp oni pochopí potom to probírané učivo. Další takové obrázky, které dětem jsou, jakoby hodně přinesou, jsou ty zoomové obrázky. Tak my jsme tady viděli pil a já třeba jsem na hodině, protože jsme měli laboratorní práce, kde jsme pozorovali vlastně se sedmáky, jsme se bavili o ptácích, pozorovalo se peří, takže děti měly každý svoje peří, pozorovali okem, pod lupou, pod svým, pod svým, mikroskopem a já ještě potom jsem jim jakoby na interaktivní tabuli nazdílela tento obrázek, kde měli možnost si vlastně pod tím zoomem ten obrázek zvětšit až do nějakého takového maximálního zvětšení, což tohleto nejsme schopni ve škole jim poskytnout, takhle dokonalý mikroskopy tam nemáme, takže oni jako vidí něco a tady ještě mají možnost se podívat dál a hlouběji, takže to jsou věci, které ty děti opravdu jakoby zajímají a opravdu to tu hodinu hodně, hodně zpestřuje. Jo, teď zrovna tady u nás bylo všude žluto, takže ty pily, to bylo takový aktuální, takže už jsme viděli pil smrku, já tady jsem mám připravený pil borovice, tak to bylo taky jakoby, že zase i to, že prostě se na to koukáte z výšky a, a dá se ten obrázek přitáhnout až do prostě úplně takového úplně velkého, teď mi to nějak neběží, se omlouvám. zvětšení. A zase ty děti mají možnost uh, se na to podívat. Teď jsme ještě teda laborky neměli, ale až budeme dělat... Hmm byl roznožování, tak určitě se podíváme a zase si ten obrázek třeba zvětšíme na interaktivní tabuli, anebo hodně používám i tablety, takže je dost možný, že třeba přes tablet nebo že jim pošlu nějaký ten odkaz, aby se na to podívali. A další, co jako hodně využívám v hodinách, a teď to teda hodně využívám v osmičce, protože děláme člověka, tak teď jsme dělali, děláme svaly. Svalovou soustavu zrovna zítra budeme psát poznávačku. Výhodou je, že vlastně ten obrázek má tady nějaké pojmy, které souvisí s tím obrázkem. Většinou začínáme tím, že si ty pojmy jakoby ukazujeme, takže nejdřív dotaz, kde je velký prsní sval, zkusí si ho najít. Pak třeba takhle na obrázku si to na to klikneme a takhle nějakým způsobem procvičujeme. Případně, když ten obrázek dá se otočit, takže troj, um, triceps najdeme ze zadu. Když už nějak ty pojmy mají trošku zažité, tak se to dá dělat i, že já klika, kliknu takhle třeba na obrázek a dotaz, co je to za sval, oni odpoví široký sval zádový, tak se to tadyhle třeba můžou uh, ověřit. Další, jak se to dá ještě procvičovat, je potom, když už ty pojmy mají trošku v hlavě a nějak s tím umí pracovat, tak se dají třeba jenom takhle klikat na čísla, takže co je toto, případně toto, někdo ví, někdo typuje, no, jiždový sval a tak. Takže to je další procvičování, anebo když už teda se dá skrýt úplně vše a pak už o, si tam hraju jenom s těmi, že si sám řekne všichni břišní a klikne tam, kde je, nebo obráceně. <kly> takže o, to je tohleto procvičování a aby jsme to nedělali jenom ve škole, tak právě já hodně používám o, poznámkový blog v Teamsech, takže jim posílám ty přístupy. A pan Bukáček to tady ukazoval, buď tímto to nazdílím právě přes... O, většinou nemůžu spolíhat na to, i když máme možnost, aby žáci všichni byli přihlášeni k účtu, tak na to člověk nemůže spolíhat. Takže jim to posílám tadyhle přes ten Microsoft Teams přímo do té učebny, taky už bylo dneska ukázáno, a nebo právě vytvářím tyhle ty přístupy, kde jim skopíruji odkaz, skopíruji QR kód a vložím do poznámkového bloku. ale. ale něco jako tady, když jsem si to dneska připravovala, takhle jim to tam pošlu a oni mají možnost si na to kliknout nebo přes mobil si to otevřou a vlastně mají možnost procvičovat. Co se týče těch QR kódů, tak bych řekla, že opravdu to ty děti vtahuje do hodin a takže takovou oblíbenou prací jsou takové ty skupinovky, kdy třeba po třídě jsou rozmístěny kódy, tady jsme dělali se šestáčky, když jsme dělali tu Soustavu, tak prostě po třídě, po, ško po chodbě byly rozmístěny QR kody bez těch názvů. Oni běhali s tablety, případně se svými mobily a každý tým prostě měl za úkol si na, na čís těch devět, myslím, že devět jich bylo, QR kódů a potom z toho tvořili takový projekt týkající se sluneční soustavy. Teď právě, až budu dělat stavbu rostliny, tak už mám něco takového připraveného na kořen stonek list pro ten vyšší ročník. Takže určitě je to zase něco jiného, než jenom sedět ve třídě a nebo jenom prostě pracovat staticky na počítači. No a už jsem tady zmínila, že hodně používám poznámkový blok, tak vlastně nevím, jestli znáte, ale je to takový jakoby virtuální sešit pro toho žáka, kde vy si předem můžete připravit tady jsem se to právě připravovala na dnešek, že vlastně ty obrázky, zoomové obrázky, nějaké ty cykly, dají se sem právě vkládat ty veškeré o, kódy, obrázky, dá se s ním pracovat. Abych vám to ukázala jakoby v reálu, tak vám to tady ukážu. Myslím, že to mám tady v přírodopise, v poznámkovém bloku. Teď právě jsme dodělávali kapradorosty, takže každý žáček tam má u mě... A, ne, pardon, sedmičku. Každý žáček má svůj list, teda svůj sešit, a máme tam dělané poznámky. Teď si mi to nechce načíst. Jo. A já jim tam vlastně posílám za prvé odkazy na Korint a za druhém tam vkládám nějaké své přípravy. Takže každý žák, i když třeba není ve škole, tak má přístup k tomu, co se ten den vlastně na té hodině odehrálo. Takže tady si mohl vlastně zkouknout stavbu kapradorostu, kořen, listy zbařené a pak jsem jim tady posílala zoomový odkaz na přesličku, kterou jsme si ukazovali ve škole, protože list kapradiny jsme měli naživo, měli možnost to pozorovat naživo, tak ten jsem teda neposílala, takže takhle do, mají vlastně hotové ty přípravy a nebo někdy to udělám takže že dopředu pošlu zoomové obrázky a oni přemýšlí nad tím, co tam vlastně vidí a pak teprve na hodině se s tím bavíme a dáváme dokupy, co, co, vlastně jako by tam viděli a na co přišli. Takže takové předem, takový lehký malý domácí úkol. No a ještě jednu věc, kterou teda pan Bukáček tady zmínil, vlastně dá se ty obrázky, když už potom s tím umíte pracovat, tak se to dá opravdu vložit do čehokoliv. Takže tady mám třeba takovou unikovku, kdy jsme se šestňáky dělali buňku. Vlastně to jsou obrázky, tady, jo, teď bylo taky ukázáno z Korintu a vlastně tady se dá vytvořit jednoduše nějaká, nějaká, úloha. Tady třeba rozřazovali vlastně jakoby nemoci, takže si to takhle rozřadí, obrázky zase znají z Korintu a přes tlačítko si to ověří a netrefa, takže takhle nějakým způsobem nějaké procvičování zase k nějakým testům nebo prostě k zafixování učiva. <kly> Tak to by bylo asi z mé strany jakoby, myslím si, že když prostě člověk si uh, s těmi obrázky na, si k tomu najde cestu a vlastně chce to trošku si projet tu databázi těch obrázků, mě to i hodně pomáhá občas, když narazíme na něco, co se netýká přímo přírodopisu nebo zeměpisu, moje oblíbené je krokové napětí, kdy prostě ve fyzice teda narazíme na to, proč se při bouřce nemá běhat, tak tady většinou pak šáhnu do fyziky, a zase pomocí jednoduchého obrázku, kdy já nemusím moc vysvětlovat dětem, to stačí se podívat a hned mi jasné, proč při se neběhám, aby mě právě netrefil nějaký ten, jak si tam překračil z toho jednoho obvodu do druhého. Takže velmi názorná ukázka a vlastně nemusím být fyzikář a nemusím to nějak složitě vysvětlit, jenom tak ukážu a pak je přepošlo, že si případně další věci dovysvětlí ve fyzice. Takže určitě i takové ty mezipředmětové vztahy v tomto docela oceňuju, že ty obrázky vlastně v tomhle tom pomáhají. Takže pokud uh, s tím ještě nemáte zkušenost nebo váháte, jestli se do toho pustit, tak určitě doporučuji, protože uh, když se tam člověk ty obrázky nakouká, tak s nima můžete pak dělat cokoliv a doufám, že nás to bude bavit tak jako mě. Takže já vám děkuji za pozornost. Kdybyste měli nějaké dotazy, tak se můžete zeptat a zase vracím slovo panu Bukáčkovi, jestli to takhle stačilo. Děkuju. Já vám moc děkuji, paní Pupánová. A Velmi názorná ukázka. Ukázala jste celou řadu věcí, o kterých jsme se dneska bavili a kterým jsem chtěl, aby zazněly e, právě pro inspiraci v tom, jak aktivizovat, jak vtahovat ty žáky do té výuky. Ukázala jste spoustu příkladů, jak e, e, ti žáci můžou s tím obsahem pracovat sami. E, a věřím, že každý, e, každý z vás. Kdo se dnešního webináře nějak účastníte, může něco z toho vyzkoušet na svém vlastním zařízení, na vlastní kůži, protože, jak už jsem říkal, budeme vám rozesílat bezplatné přístupy na měsíc zdarma, ať si to můžete vyzkoušet. Jsou ještě nějaké otázky na paní Pulpánovou, protože se blížíme pomalu do finále, takže já si dovolím malé, malé rychlé shrnutí a samozřejmě prostor dostanete i vy. A protože a protože určitě máte nějaké otázky, tak jsou nějaké otázky na paní Pulpánovou? Případně se k ním můžeme vrátit ještě teďka za, za, za malý moment, tak si to klidně rozmyslete. A zatím tam, myslím, nic nevidím. A ukážu tedy poslední závěrečný slide s malým shrnutím. A pojďme si potom povídat a, společně. A, co jsme teda dneska měli možnost vidět? Tak viděli jsme pomůcku, která slouží hlavně pro výuku přírodních věd na základních, středních školách, gymnázích. A, používá se to i na, na odborných středních školách nebo i dokonce i v ale skutečně ten hlavní průřez máme na druhém stupni na základních škol a víceletých gymnázích. Uh, nicméně viděli jsme taky celou, a bavíme se o přírodních vědách, nicméně viděli jsme tady celou řadu příkladů, jak žáci se učí nikoliv získávat nové znalosti, ale také učit se vlastně nové dovednosti, jak pracovat s tím digitálním obsahem, jo. Tyhle ty věci, co jsme si ukazovali, nejenom můžete dělat vy, ale taky vaši žáci pro přípravu vlastních jako vypracování vlastních úkolů vlastních prezentací referátů nějakých reportů případně a to vás případně můžu pozvat na jiný webinář Um, um, můžete s tím obsahem pracovat víc badatelsky a žáci vlastně můžou ty modely použít v rámci více badatelské výuky. Um, máme řešení pro různé operační systémy, ať už ten zmínění desktop, tedy offline aplikace, kterou se nainstalujete do vlastního zařízení, nebo webové řešení, webovou aplikaci, přiložíte se po svým vlastním účtem, máte k ní dispozici přístup, ať už na příliš pro virtuální realitu nebo na mobilu, tabletu, nebo typicky pro vás asi počítači nebo interaktivní tabuly. A teďka, jak funguje licencování? V podstatě si zvolíte délku předplatného, můžete si zvolit buď předplatné nebo jednorázový nákup, a případně, v případě, v případně v případě předplatného také délku předplatného, jeden, až, jeden rok až pět let. A v podstatě. Ta hlavní licence, kterou nabízíme, je v podstatě školní licence na stovky účtů na vaší škole, takže to většinou typicky pro všechny relevantní učitele a jejich e, třídy. Ale ukazovali jsme tu i příklady, jak prostě učitel, který má přístup, zatímco jeho žáci ne, může ten přístup pro své žáky nebo studenty vytvořit a na dvě kliknutí jim ty 3D modely nazdílet, ať už prostě žáci registrace účty mají nebo ne. Viděli jsme možnosti, jak ty 3D modely vlastně propojit s vašimi vlastními přípravami a jak je sdílet s vašimi žáky, jak už bylo řečeno, Teams, Google učebna, PowerPoint Word, OneNote jsme tu viděli, jo, to jsou ty poznámkové bloky uvnitř Teamsu. U nás zatím není tak široce používané, ale vidím, čím dál větší množství z vás, jak využíváte tuto úžasnou možnost v rámci Office, Microsoft Office 365, ty poznámkové bloky. Takže jsou, to jsou různé způsoby, jak sdílet ten obsah s žáky. A doufáme, že ta kombinovaná nebo distanční výuka už nebude tolik na pořadu dne, ale uh, právě tyhle, ty, řadu těch online uh, pomůcek jsme představili během, během lockdownu, během distanční výuky, ale prostě máte možnost sdílet uh, ty modely vašim žákům na jejich zařízení právě i při té prezenční výuce. A chtěli bychom vás k tomu motivovat, jo. My doufáme, že to nezůstane jenom u prezentování těch obrázků a ukazování, vysvětlování, kde vy jste ti nejmoudřejší sloni <laughs> v místnosti, ale myslíte na to, že nejlépe se žáci učí prostě tím, že si ty 3D mohou sami použít. Jak to udělat jsme dneska ukázali. A viděli jsme taky, jak se kombinovat ty těštěné materiály nebo dokonce učebnice, do kterých si ty QR kódy můžete vložit, respektive v žá, žáku je tam můžete vložit, um, nebo pracovní listy prostě právě s těmi QR kódy, s tou rozšířenou realitou. A viděli jsme uh, a víte, to jsme vůbec neviděli web s metodikami, návody a materiály. Takže to vám ještě teďka v té diskuzní části ukážu: že máme celou řadu příprav pro výuku typu a typů a triků od učitelů, jako je paní Pulpánová ze základní školy Vrchlabí, kde se můžete podívat, jak učí s Korintem. Jak s ním prezentují, jak ho sdílejí s žáky, jaké aktivity s nimi tvoří, tak aby to skutečně pro vás bylo podnětné. A jak už jsem říkal, Korint je taky dostupný na brýlích pro virtuální realitu. A všechny tyhle ty věci z Korintu vlastně dělají vhodnou pomůcku právě i pro nákup v rámci prostě zdrojů z Národního plánu obnovy, takže pokud byste s tím tím potřebovali poradit, obraťte se na nás, nevymýšlejte žádný nový e-maily, prostě mi odpověďte na některý z e-mailů, který jste ode mě dostali a rádi se s vámi pobavíme individuálně o vašich potřebách, propojím vás s kolegy a mohou odpovědět na jakýkoliv otázky týkající se možné implementace i na vaši školu. Tak. Jsou nějaké otázky? Uh, nyní je čas na nějakou diskuzi. Uh, ptejte se pak, když vás cokoliv zajímá. Zdá se, že jsme byli poměrně vyčerpávající, ale je tu otázka na, uh, na ten 3D tisk. Uh, ptá se pan Frey. Um, jak už jsem říkal, ten 3D tisk je něco, co nabízíme exkluzivně našim zákazníkům, ať už kteří předplácejí, nebo kteří si jedn, udělali jednorázový nákup, ale jak se vám tady slíbil a nabídl, rádi vám nabídneme ochutnávku, jak ten 3D tisk můžete používat v rámci takového pilotu. Takže prosím, odepište mi na e-mail a já vám k tomu pošlu přístup. Takže to byla jedna otázka. Jak rychle roste databáze modelů? Od našich začátků v podstatě jsme každý rok dělali několik aktualizací a přidali desítky nových modelů. Nedávno jsme jich přidali nějakých 30. A aktuálně vlastně každý měsíc přibydou především ty nové virtuální zážitky. To byly vlastně ta videa, ve kterých jsem se mohl rozhlížet ve vesmíru a těch přibude vždycky několik za měsíc. Je to teď obsah, na který se zaměřujeme, i protože funguje skvěle v brýlích pro virtuální realitu, ale jak už bylo řečeno, nemusíte pro ně mít ty brýle, je to něco, co můžete prostě použít i na běžných zařízeních. A takže ano, v rámci našeho předplatného i v rámci jednorázového nákupu roste Databáze těch modelů. Možná jenom zdůrazním, že vlastně ty VR zážitky jsou dostupné jenom ve webové verzi, a, a, která funguje primárně jako předplatné. Takže ta webová verze se rozvíjí o něco, o něco rychleji a já osobně považuji za pružnější, použitelnější, a lépe využitelnou ve třídě právě pro sdílení s žáky a studenty a obecně si myslím, že prostě je to spíš budoucnost. Tak, ještě dám pár vteřinek, kdyby někdo ještě psal měl na jazyku nějakou další otázku. A než se možná zeptáte, já vám jenom super v rychlosti ukážu, kde najdete ty učební materiály, až si budete chtít tu aplikaci sami vyzkoušet, po té, co vám nazdílím přístup. Tak pojďme zpátky na úvodní stránku. Tak, já jsem ukázal vlastně práci s těmi 3D modely, ale tady vpravo je moje knihovna. Je tady kromě toho celá řada dalších věcí, ale o tom někdy příště. Tady mám ty naposledy otevřené 3D modely. Mám tady oblíbené 3D modely, které jsem si přidal do oblíbených a vlastně si jako kdyby dělal přípravy na výuku. A pak tady máme také učební materiály tady nahoře, takže nepřehlédnou. Když otevřu, tak se můžete podívat na návody, přípravy od učitelů, metodiky, přípravy na hodinu přímo od nás pro vás, záznamy webinářů nebo učitelské příběhy. A když se podívám třeba na ty přípravy od učitelů, tak tady neustále taky vždycky za jednou za několik měsíců přibydou různé ukázky z řad našich učitelů, kteří korint používají a různé další přípravy učitelů po celém světě. Takže se podívejte, je tady spousta inspirace, jak ten korint můžete využít. Zdá se, že to pro dnešek je všechno. Já vám moc, moc děkuju. Ještě jednou nazdílím svou obrazovku, abych vám nazdílel tady svůj, svoje telefonní číslo nebo svůj e-mail. Vy ho všichni nicméně máte v e-mailu, který jste ode mě dostali. Nebojte se na mě obrátit v případě jakýchkoliv otázek a taky, Uh, dejte vědět, jestli můžeme nějak pomoct při implementaci Korintu na vaší školu, kdybyste měli jakékoliv otázky, co se týče licencování, nebo jste chtěli ochutnat i některé ty extra možnosti, extra funkce, jako třeba ten 3D tisk. Takže moc díky. Uh, strašně moc si vážím toho, uh, že jste tu se mnou zůstali i vlastně bez jediného, uh, by, všichni až ne. Uh, všichni do jednoho jste tady zůstali celou dobu dnešního webináře, i když trošičku přetahujeme tu šestou hodinku. Já vím, kolik toho máte na svých bedrech. Moc vám přeju, abyste nějak dobře, pokud možno ve zdraví, duševním i fyzickém, přežili konec toho školního roku a budu doufat, že se ještě potkáme, že to dneska není naposledy. Držte se, mějte se, moc děkuju.